Ahoj, jmenuji se Jakub Auvín, kámoši jim říkají Buba. A Baba. Hodně rád jezdím na kole a hraju závodně basket. Jasně, to je můj nový signature trick. Braille it out. Žiju v Děčíně, který je obklopený kopcema. To město mám fakt rád. Zadek si vozím na celoodpruženým karbonovým kole, který mi spíchnul kámoš z Moravy. A je to fakt to. Ahoj, mami, já natáčím. Ahoj, Kubíčku, máš čas? Můžu na tebe chvilku mluvit? No, chvíli můžu. No, já jenom, že před naším domem stojí děs nějakých faninek a chtějí dovnitř. Takhle by to ale, Kubíčku, nešlo. Jo, jo, jo. Já můžu pustit jasně. Jenom jednu. Jedna stačí. Tak já pustím to nejmenší, ta má asi 4 cm. 4 centiáky? Jo. No, třeba. Ale, Kubíčku, žádný čtyřičinky. Takže to budete hrát zase na doktory. Takže to Uši, co ne, to tam nedáme. Já jsem vždycky zapomněl své jméno a svou přezdívku, tak mě babička zaplatila tady. Tady jsem to dal trošku na frňák, ale tak stane se. Co říkáte?